Tak náš oblek se vlastně skládá z toho, že máme kožu z ovce, což tady se všude pase na Valašsku, obzvlášť na Šově. Trávu máme slámu nebo normální. A hlavně máme jalovce, jakož máme největší jalovcovou stráň vlastně v Evropě. Takže to se skládá náš čera, tým je taky typický a známý tady na Valašsku. Jak ses na to připravoval? Chodíš pravidelně nebo jak to? Chodím pravidelně od malých děcek. Tady se vlastně léce od prvního, kdy do toho druhého, třetího léců fakt malý. Od třetího potom už i my po dědině léceme. A pátého vždycky s Mikulášem takto. Je to opravdu srdcovka pro chlapy. Vždycky volnost práce a musí to být. Dneska chodíte tady v Nedašově, kde ještě tak chodíte třeba ukázat tady tu tradici? Tak samozřejmě do Klobuk, na Jarmark, kde bývá, vlastně ten rok není bohužel kvůli té krizi, ale jinak ještě chodíváme do Rožnova, na Jarmark taky, a byli jsme v Jičíně, v Opavě, všude do nás zavolají, tak se snažíme, ale hlavně aby pátého jsme byli prostě tady v dědině, aby jsme neušidili vlastně Nedašovo to. No určitě je to náročné, když vidím, jak si takto, kolik toho máš na sobě to všecko. No ta příprava trvá dobrý měsíc, než to člověk všechno dělá sukňu, než seště kožuk, zvonce seštiluje, jalovec než najde, je to jaká si štampela, to vždycky padne. A máš trošku ponětí, jak dlouho ta tradice zhruba funguje? No, už asi dost dlouho, vím, že děda vykládá, že praděda chodil, fakt už je to už strašně dlouho. Nevím, takže vlastně z generace na generace se to dědí. Přesně tak. Tak to je super, že dodržuješ tady tu tradici a dneska ti přeju, co ti daří. Snaď to vyjde, díky. Udělal včera formaci a jak si ti to nevycházelo? Cože? Ale nevím, si tady tak to, tak to, tak to. Tak to. Jo? Jak to říkáš? Ten jmenu otce. Honem. Rozí. To chceš jako vidět ty prsty odole, jo? Jsem se byl narychlo umýt, sára, buď traktoře. No na...